Ahoj, tady je Radžníš. A je tu černý kartopád. A tento černý kartopád je na týden od 21. do 27. prosince. Takže je to ten asi nejsvátečnější černý kartopád tohoto roku. A mě chodilo přizvat na pomoc karty duše. Tak já si je tu zamíchám a uvidíme, co nám budou vinšovat. No, páni, první karta, kterou tady vidíte, tam je, řekněme, asociuje jako setkání naší temné části s temnou částí někoho druhého. A pozor, není to myšleno teď, že bych se měl nutně setkat nebo utkat s něčím, co je děsivé. Alespoň ne tak prvoplánově. A já tam cítím, že někdo druhý mě naprosto přijímá s mými stinnými stránkami. Někdo druhý, komu se otevírám a kdo se otevírá mně, probíhá tu výměna, probíhá tu důvěra. A probíhá to přijetí té temné části, což osvobozuje. Takže je to vlastně osvobození skrz přijetí někým druhým, i když přijde mi pod tou kartou, že to nevylučuje, že bych sám sebe nepřijal. Jo, že to je jako vlastně i taková podmínka. Když přijmu sám sebe se svými stinnými stránkami, pak mě může přijmout i ten druhý, ale nemůže to být obráceně. Je v tom cosi mateřského. Je v tom jakýsi mateřský princip. A nemyslím si, že by nutně toto znamenalo, že má matka mě přijímá takového, jaký jsem. Ale můj mateřský princip ve mně přijímá toho druhého, jaký je, a jeho mateřský princip přijímá mě. A je tu v té kartě také větší celek. Něco, co má vyšší smysl. Tím, že mě ten druhý přijme a já přijmu jeho, posiluje vědomí sounáležitosti a vědomí jsme rodina. Já a ty jsme rodina. Dva k té rodině stačí. Tři, to už je bezva. A ten list, který tam je, mě připomíná takové hnízdečko. Připomíná mi to vlastně list, kterým se přikrývala konějška v Luciánově. A pak tam byla brzka. Teda teď jsem to neobrátil, možná, že se přikrývala brzká konějška. I přikrývala. Teď sám ani nevím. V každém případě je tu péče o druhého. Dělá mi dobře, že někoho přikrývám. Ale tady to může být myšleno jak obrazně, tak doslova. Třetí karta. No, toto je karta lidí, na které myslím. A představuje to všechny mé kontakty. Ať už virtuální nebo rodinné. Všechny kontakty, které nemusí být o tom tady a teď. Já můžu být sám, můžu být zavřený v karanténě a přesto jsem napojený na všechny. A jsem v podstatě
i ten, kdo ty vztahy tvoří, protože já je můžu pročisťovat tím, jakou energii k ním budu posílat. Můžu si to představit jako telefonní linky, do kterých posílám světlo, do kterých posílám odpuštění, do kterých posílám milost, do kterých posílám a nejenom těžké myšlenky, anebo že kdykoliv si vzpomenu na... Poděj, mám pocit, že mi leze něco do pusy, jo? Asi to souvisí s tou první kartou. Protože oni se ty dvě energie tak jako setkávají těmi ústy. Jo? No to je opravdu zajímavý, tady pocit, že mi furt něco leze do pusy a přitom vůz to není. tady jsem odpovědný za to, co posílám do těch vztahů. A když tam budu posílat světlo, tak v pořádku, ale když tam budu posílat... Když tam budu spíš než posílat držet něco, co nechci odpustit, no tak se ten vztah nemůže pohnout kupředu. Nemůže to fungovat. Respektive může to fungovat, pokud ten druhý se bude snažit víc než já, což může změnit můj úhel pohledu. Také mi tam chodí, že nějaké odšmykám, protože už nesouvisí jakoby s tou mojí představou o mém dalším vývoji. No, ono takhle. Ono to může vyznít jako kalkul. Tak do teďka jsem byl dobrý a teď už potřebuju jiný lidi. Ale tady to je opravdu, že člověk jakoby vyrostl z těch střevíců, ve kterých doteď chodil a musí se obout do nových bod, které ho ponesou novým směrem, mílovými kroky. A řekněme to takhle. Chodí mi ještě tato karta a já se nedivím, zase je to ten motiv, ten, který já vidím v téhle kartě, takže ne nadarmo se mi něco dostává do té pusy. Je to jakýsi duch, jakási duše, která jakoby plouvá tomu, kdo je v meditaci. Jakási část duše se vrací. Podle mě, abych pravdu řekl, je to část duše, která je nemilovaná. Jo, takže jo, OK, na nějaký úrovni a nemusím vědět, jaký se ke mně vrací část mé duše, kterou jsem neměl jakoby přijatou. Nebo nemáte přijatou. Jo? A ona přichází a není to třeba příjemný pocit, protože mě to ohrožuje. Jo, často, a já si vzpomínám na svoje první reiki léčení, které jsem kdy dostal, to bývá velmi bolestivé, nepříjemné i pocit, jakože života ohrožující. Jo, pamatuju si, kdy se ke mně vracela duše a jak jsem měl pocit, že je to jakýsi vetřelec, který se snaží do mě dostat, ale byla to vlastně moje duše. Jo, a ten můj vliv toho ega byl tak velký, že vlastně to úplně převrátil jakoby mentálně, abych se bránil tomu, že se moje duše vrací do těla. A trvalo to velmi dlouho, než se to dalo do pořádku v mém případě. A chodí mi říct, tenkrát to bylo tak silné u mě, že jsem potom týden pil čaj, nebo pil něco, to je jedno co, a měl jsem pocit, že mi to vytéká tadyhle jakoby z... Nechci říct tady přímo odsud, ale úplně jsem měl pocit, že když cokoliv vypiju, jako když mi to vytýká ven, jo, tak fyzický proces to pro mě byl, jo, ten, jakoby ten útok té duše, když se jako vracela, jako kdyby mě proděravěla, ale vlastně to bylo spíš rozpadnutí těch bariér toho ega. Tahle karta tedy přesně ukazuje tenhle proces. Část, nemilovaná část vaší duše, se vám vrací. Je to ohrožující, když ji vpustíte dovnitř, máte pocit, jako když jste si tam vpustili vetřelce, ale vlastně bude chtít čas a bude chtít ten, bude to chtít ten přístup toho sebepřijetí, toho přikrytí, té péče, aby se to, co vnímám jako vetřelce, vzměnilo v nějaké nádherné miminko. Můžeme si to představit jako Ježíška v jesličkách. Tak, tak. To je výklad na týden od 21. do 27. prosince. Samozřejmě bude to platit i jako nadčasový výklad. Uvidíme, kdo kdy na to klikne. Mějte se pěkně. Hezký štědrý den přeju.
štědrý večer, hlavně hodně dárečků, ať už malinkých nebo větších, hodně lásky. No a já se budu těšit v dalším pořadu, a to den před. Vlastně my se ještě uvidíme před štědrým večerem, takže brzo přeju. Tak zatím.